Začínáš na 11 pětkách. Ne. Začínám tady. Na 7 jedničkách. Ano. My to posuneme na 8. Kolik stál ten foťák? Ty vole, nevím, to je Japonska. Protože ty teďka stojí To je na mě? 7 megapixelový, asi 1600, 1700. To má i kamera u toho přímo, special. Jo? Ty to nahráváš? Ne. No jo, ale. Ne. Jsi debil. Jsi to postral, vole. Kdo hraje? Já. Tak hraj, vole, odhalíme tě hned. To je fakt na mě. Ty jsi kreten, vole. Troje. Teďka ne, nebo Ty král. Kolik? 6. kolik je hodin? Kolik? Já vás seru, já ti to nevěřím zase. Mám jednu. Jedna. Mám jednu. 4? Takže jednu dávám. Takže 2, myslím teda. Jo, sorry. 1, 2, 3, 4, 4. No, Bude snad jedno. Ty blběžíme na ty kaply, ne? Já bych teda šel, ale musel bys jí taky, jo. A ty stejně nepůjdeš. Nepůjdu, ne, jdeš ty sám. Jo, počkej, já jdu vlastně. Ty nejdeš to posral. Já jsem to posral, on to uhá dobře. A jo. Píč. Je, po mě. Ne. 1. 3. 3. 2. 12. Dáváš jednu. 2. Píč. Tohle tvoje nebo moje? Jo, já jedu. Tady mám dalšího zmrda solo, takhle na velký měváku mám menšího, vole. To je srabský začátek. Proč? Tak já to dám sem. Tak já to přehodím trochu. To jsem nechtěl. Tohle zase. Co nechtěl taky? Mě nešpejte si. Co Hraješ. Samý jedničky a pětky, vole. Tak jedniček. Vedle... Což tam bylo? Tady? Pičo. Tak tady. Kolika? 10. 10. Píč hledat tak. 1. 2. 2. 3. 3. 3, 6, 10, 11. 16. Kterou já? Srabský začátek. Začíná na 18 devítkách doporučení. Nevěřím. Nemám. 1. Mám. 3, takže dáváš 2. Nevím kdo, ale. On Já. dohrál, vole. Ty jsi na to tale. Kdo nevěřil? Kamen, Jo. Jo, to je. já mám... Jo, ty! Jo, ty! Dohrál. Už to vypni, vole, tu kameru. Ne. Ne.
Takhle začínáte? Jo, já jedu. To by byl dobrý začátek, když je tam 9 kostek. A je jich tam i víc možná. Ty to na pixe. Nechá tam na tebe píči. To je moc... Kdo hraje? No už on? Už já. Už on? Já budeš mít funkci kameramana, vole. Se jo, normálně píčo. Ale peníze ti za to nedáme. Čurá. Jak propadám, ty. Jedu já? Ano. O. Už tam bylo. Bylo tam, no. Jedna, 1, 2, 2, 5, 3. Nevěřím. 1, 3, 3, 3. 1. Nic. 1, 1, 2, 2, 5, 3. A my máme jedno. 4. Elele. Já neprohrávám. Kolik máš kostek? 6. Ty čure. Kolik máš ty, Pavle? Jdi s tou kamerou do hajzlu. Jedeš. Já. No. Já jsem ale nevěřil. Já jsem nevěřil, takže jsem začal teďka, takže jedeš už teď. Začínáš na jedné trojce. No. To je dost. Nasle. To je na mě? No. No. Ty se moc netlem, píče. Ten oheň si pochcel? Ten ještě ne. Ten prej uhasíte vy, až pojďte kouřit ven. Ty. Sušák. Takzvaný. Gole. Hraješ G. Pardon. Kolik tam je kostek? To je fakt sušák G, tohle. 18. Jo. Tak to já si sem dám sušit teda věci. Braktor. Já s bramborama. Já nevěřím. Jednu. 1, 3. 5, Jednu. 6. Dobře ti tak zmrde. Ty čupka zelená. Je to čupka zelená. Na kolej smaží. Jo, aha. Já? Jo, ty píč. To je tam není, vole, ta jednička snad, nebo kde je, vole, jo. Nevěřím. Jo. 3, 4. to je 7, A ty? 8, 9. Dáváš Dobře ti tak. Tak na shledanou já jdu spát. Počkej, dáme ještě jednu. běž uhasit oheň. Můžu začít? Ještě nevěřil? Jo. Tak já začnu. Začínáš? No. Ne. Ne. Mám 3.
Tak dávám jednu. By ještě šla. Já začínám. Je tam někde ta mapa?